talán üzenje az Lócicót, és így van a Líban. Líban egy szuper dalszoboszlalkó! Máme úspěšně se otočil a spravil nějaký pretlak na chodbě, tak počkáme, kým se to trošku uvolní. A zvěratka z Madagaskaru přijde opět si sadnout do publika. A my si potom pustíme ukážku další rozprávky. Takže vidíme, všechno připravené na další rozprávku a pojďme se pozrieť, o čem bude tato rozprávka. Hluboko v lesích stojí vesnička, ve které žije spousta šťastných šmoulů. A taky náramně fešný elegán s hlubokým sametovým hlasem, jehož každičké slovo je... Dost vypravěči, to stačí. Dobře, dobře. Jenže nedaleko odtamtud kuje zlovolný čaroděj Gargamel své ďábelské pytle. Vytvářím si poskoky, kteří konečně pomohou pochytat šmouly. Budu jim říkat, nedleží. Kde to jsme? Povedlo se. Víceméně. Nedleží. Uděláme to tak. Odrobneme šmoulinku, aby dělala stejně nebezpečně. Bude si to tu tak užívat, že se už nikdy nevrátí. Ach jo, chyťte mě někdo ho. Nebojte se, šmoulinka nikdy nebude nepleště. Proč se pohybujeme tak pomalu? To teda ne! Šmoulové. Začíná rozprávka o šmoulu. Pre našu šmolovskú modru pani.
partiu. Takže šmorkovia nakoniec dobre lopatí.